Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa po delší době, ale chtěla jsem si ten leden tak jakože všechno promyslet a tak. A dnešní video budou teda moje plány na rok 2018. Ano, uvědomuju si, že je konec ledna a že jsem s tím měla asi přijít jako trošičku dřív, ale chtěla jsem si ten leden všechno nechat tak projít hlavou a bylo to pro mě takový zkušený měsíc, nebo to tak má, takže jsem to se potřebovala zase trošku rozběhnout po těch vánočních videích a po Vánocích a trošičku zase školu to a prostě všechno se to nějak nahrnulo, byla jsem ještě nemocná, no prostě mám to video až dneska, takže se za to omlouvám, ale snad vám to nevadí. A tohoto video se může zdát nudný, protože jako koho zajímají jako moje plány, ale nejsou to jako moje plány, jo. Jsou to jakože plány s tímhle kanálem a co já bych chtěla podniknout s touhletou věcičkou YouTubeovou, takže na to přinese i něco vám, myslím si, že jo, aby se věděli, na co se máte těšit tenhle ten rok. A 2018, 18 je hrozně těžký číslo, takže chci, aby to bylo něčím výjimečným, takže mám tady list věcí, na který bych se chtěla soustředit tenhle rok a zase bych to chtěla posunout o trošku dál. Takže jako první, spoustu z vás asi neví, že mám ještě druhý kanál, protože je tam zhruba nějakých 370 odběratelů, včera jsem na to koukala, protože je tam jenom jedno video. Je tam vlog z toho, jak jsme točili to Uhoníča z králík. No, je tam tohleto jediný video, takže je jasný, že tam bude málo odběratelů. A proto bych se chtěla zasoustředit malinko víc, ne že bych to dělala jakože na úkor tomuhle kanálu. Nechci podsouvat svým odběratelům něco, co jakoby oni nechtějí, nebo prostě chápete, když vezmete své odběratele a dáte je úplně někam jinam a začnete jim prostě vyprávět v jiném jazyce, nebo prostě jakoby využijete si svoje odběratele. Neřeknu, že já to nikdy neudělám, jo, to neříkám, ale zatím chci vám dávat to, o co jste si vlastně psali, nebo ne, o co jste si psali, to, co vám, teď vám chci dávat hlavně to, co byl ten důvod, chcem dát ten odběr, takže nechci jakože dělat nic na úkor tomuhle kanálu, chci samozřejmě pokračovat, ale chtěla bych si trošičku zlepšit tam ten kanál, protože tam opravdu jenom jedno video a chtěla bych tam dělat nějaký vlogy, jestli by vás to bavilo, nebo nějaký takový ty minifilmy, jako jsem dřív dělávala a už tam žádný nejsou, takže bych to chtěla víc propracovaný. Nebude to každý týden jako tohle, to už bych vážně nestíhala, ale bude tam těch videí víc, takže snad to vyjde, nic neslibuju. Další věc je, tohle bych vám ještě vůbec neměla říkat, jo. Tohle to ještě vůbec není jistý. Ale je to takový velký projekt, na kterém pracuju už delší dobu. A doufám tak na 90-89%, že by to ten rok už mohlo v blízké budoucnosti klapnout. Ale nechci to zakřiknout, ale strašně bych chtěla, aby to vyšlo tenhle rok už konečně. A pracuju na tom, teď jsem na tom pracovala v lednu, takže nechci nic slibovat, ale možná bude brzy, doufám, prosím, už jakoby tenhle ten projekt. Ale nechci vám nic slibovat pro případ, že by to nevyšlo, což bych byla hodně zklamaná, ale nechci, abyste byli zklamaný i vy, proto vám to nebudu zatím říkat. Takže tak. A další věc, poslední, která je taková možná trošičku, já nevím, jakože klasická, nebo prostě všichni to říkají, že bych chtěla mít kreativnější králičí videa, kvůli tomu, že každý prostě desátý člověk už dneska natáčí o králicích. Chci to zase posunout kousek dál, takže mi jdou do komentářů, už mám nějaký samozřejmě nápady na kreativnější králičí videa a samozřejmě to pořád bude to, co bývávalo, pořád bude vaříme pro králíky, pořád bude zkoušíme s Bibingou, pořád budou ásky, ale mezi to bych chtěla vsunout nějakým víc kreativní videa tak, aby to někam posunulo mě, aby to někam, doufám, posunulo i vás. Takže mi dole do komentářů napište jakýkoliv nápady na to, co bych mohla natočit. Já si to zapíšu do diářku a pak možná něco z toho natočím. Asi jo, protože chci, abyste vy hlavně měli to, co chcete vědět, vidět. A Binka si teď lehla, tak snad to nevadí. No, jo, mimochodem, Binka takhle leží na boku, jo, nic se jí nestalo, ona jako odpočívá. No, takže tak do komentářů mi napište jakýkoliv videa, jaký byste chtěli vidět, ale nepište mi tam, že prostě vaříme pro králíky a tak, protože ano, to já pořád budu natáčet, ale potřebuji spíš něco novýho, teď kreativnějšího a chci vidět, co dalšího byste chtěli vidět, ne, co se vám jakoby líbí už, chápete. No, takže doufám, že to všechno vyjde, strašně se těším na tenhle rok, myslím si, že by to mohl být super rok
A možná by se nám mohlo podařit získat 10 000 odběratelů, nechci nic takhle jako to, ale chápete, už máme skoro 6 000, tak kdyby se to tenhle rok povedlo, tak by to bylo úplně skvělý. A budou to zase taková, bude to zase taková ta významná osmička, jako vždycky v historii, tak to bude významná osmička možná pro náš kanál, pokud to všechno, co jsem teď řekla, vyjde. Doufejme, takže doufám, že jsem vám moc, že jsem vás moc nenudila a příští týden zase bude nový video, nějaký lepší než kecací videa, protože ty asi nikoho moc nebaví, ale chtěla jsem, abyste měli se na co těšit, abyste věděli, co plánuju tenhle rok a spoustu youtuberů to tak dělá, že prostě řekne, co plánuje. A to je ode mě všechno, uvidíme se příští týden, doufám, a teď bude vysvědčení, takže doufám, že máte dobré vysvědčení. A to je ode mě všechno, uvidíme se příště. A napište mi dolů do komentářů nový videa nebo jakoby něco novýho, co byste chtěli ode mě vidět. A to je všechno. Ahoj!